Cože? Ne, nemůžu uvěřit tomu, co slyším. Řekla jsi, že si mě nevezmeš. Francisco, už se mě na nic neptej. Ale jak se tě nemám tát, Margarito? Ještě před chvílí jsem byl šťastný. Opravdu. Byl jsem šťastný. Byl jsem šťastný muž, který si měl brát ženu, kterou miluje. Nedělej mi to ještě bolestnější. Opravdu si mě nechceš vzít. A já tě jako tátu taky nechci. Prosím tě, Margarito. Dovol, abych si s tebou promluvil. Musím to pochopit. Musíme si o tom promluvit. Tak dobře. Ale ne tady. Dobře. Tak se vrať domů. Počkám na tebe. Když budeš chtít jít, až si promluvíme. V pořádku, nebudu tě bránit. Takže tatínek Dulce už nebude můj táta? Miláčku, dobře mě poslouchej. Zůstaneš tady doma s babičkou. Ale já chci jít hrát s Toněm. Dneska ne, miláčku, zůstaneš tady, dokud se nevrátím. Slibuješ mi to? Tak dobře, slibuju ti to. Díky, mami. Nezdržím se. Vidíš, Alfredo? Táta Dulce už nebude můj táta. Ale maminečka je moc smutná. Lásko, děláš mi starost. Tváříš se divně. Spal jsi dobře? Jsem unavený, Chantal, ale nic víc. Tak víš, co uděláme. Doprovodím tě do pokoje a chvilku se prospíš. Chvilku? Potřeboval bych spát nejméně rok. 10 let, víš? Víš co, četla jsem v jednom časopise o depresi a píší tam, že je to nemoc. Ano, Chantal, vím to. Nebude to ono? Nemáš deprese? Oh, miláčku, jestli se ti něco stane, co kdybychom zašli za specialistou? Chantal, jsem unavený, nic víc, jen to. Právě proto v tom časopise píší, že únava je jedním z příznaků deprese. Chci se prospat ve svém pokoji, jenom chviličku. V pořádku, půjdu s tebou. Malá siesta ti udělá dobře. Já můžu jít sám, Chantal. Ano, vím, že můžeš, ale ráda ti pomůžu. Dovol, otevřu ti dveře. Nemáš ráčunkové sendviče? Jo, jasně, že mám ráčunkový sendviče. Ale ten, co jsem přinesla, si nejedl. Jsem totiž smutnej a když jsem smutnej, nemám hlad. Ale proč jsi smutný? Protože ty jsi smutná. Ale já jsem smutná, protože Frijolito nepřišel. A já jsem smutnej, protože ty jsi smutná a Frijolito nepřišel. Takže nejsi smutný? Sam? Tak proč tedy jíš? Protože trošičku smutnej a ještě mám trošičku hlad. Ne, nejlepší bude ho udat. Ne, Patočo, už jsem ti říkala, že do toho nechci míchat policii. Ale ten chlap tě bije. Proto se klučovi už nikdy nevrátím. Nikdy se k němu nevrátím. Opravdu. Opravdu. Prostě už nemám manžela. Ne, ten chlap si pro tebe přijde, bude tě schovat. Už je mi jedno, co udělá. Radši umřu, ale nevrátím se k němu.
jedině mrtvá. Ne, to neříkej, Olko. Nedovolím, aby ti ten chlap nějak ublížil. Nechci, aby se s ním zatěžoval, víš? Už jsem se tě naobtěžovala dost. Ne, to je jedno, Olko. Ten chlap ti prostě neskřiví ani vlásek a o to se postarám. Děkuju. Moc ti děkuju. Budu žít jen pro tebe, miláčku. Dokonce jsem myslela na něco, co se ti bude líbit. Vzpomínáš, jak jsme si říkali, že zpočátku budeme dávat pozor, abych neotěhotněla? Pamatuješ? Ano. Tak už si dávat pozor nebudeme. Chci mít dítě teď, jakmile nám ho Bůh dopřeje. A ty budeš skvělý táta. Ale nechci mít jen jedno děťátko. Chci jich mít moc. Kolik bys jich chtěl mít? Trošku se natáhnu. Kolik? 5 by bylo akorát, už to vidím. Učil bys je hrát fotbal. Chantal, chci spát. Spát, opravdu moc. Spí. Spinkej. Spí, miláčku. Budu bdít nad tvými sny. Kde asi je? Margarito, Margarito! Co pak je, děti? Ale proč nejdeš s Frijolitem? No jasně, kde pak je Frijolito? Zůstal dnes doma s babičkou. A proč nepřišel? Jasně, řekni, proč Frijolito nepřišel? Protože pak se pro něj stavím. Musíme spolu totiž někam jít, ale hrozně pospíchám, děti, musím běžet. Počkej, Margarito, je to důležité, chceme udělat trio z mariachis, jako to tvoje. Dou se opravdu teď pospíchá, miláčku, pak se uvidíme. S Bohem. Co teď budeme dělat? Nic nemůžeme dělat, nic. Mám nápad. Vážně, ty máš nějaký nápad? Jo. Vůbec nevadí, že Frijolito nepřišel, protože my dva uděláme to trio ve dvou. To neumíš počítat? Trio jsou 3. A ty a já jsme 2. Aha. Opravdu nevím, proč jsem přišla. Už jsem se rozhodla. Nechci nikomu ublížit. Tady nebudeme mluvit. Raději půjdeme do pracovny. Ne, přišla jsem jen na chvilku. Jen jsem chtěla říct, že... Bude to jen chvilka. Nepřipravím tě o moc času. Prosím. Prosím, pane, vy si prostě nezasloužíte. Ale, moment. Jaký pak, pane? Ty mi zase budeš vykat? Totiž... Ne, bavíme se tu o naší svatbě, Margarito. Ne, to vy mluvíte o naší svatbě. Já ne. Já už žádnou svatbu nechci. A protože říkáš, že svatba nebude, tak mi musíš vykat? Tak dobře. Máš pravdu. Jsem hloupá. Co se děje, Margarito? Co se děje? Všechno bylo dokonalé. Za pár dní bychom byli šťastná rodina. Ne, Francisco. Tahle rodina totiž už dávno není rodina. Co to říkáš? Od chvíle, kdy jsem vešla do tohoto domu, jsem dokázala rozdělit bratry. To není pravda. Je to pravda. A i když mě to bolí, musím uznat, že má Lucrecie pravdu. Ale Lucrecie je blázen, Margarito. A já se zase zblázním, když si tě vezmu. Ale byl bych tím nejšťastnějším mužem na světě. Nejšťastnějším mužem, ale s bratrem, který by tě vždycky nenáviděl? Víš co? Taky bych tě nenáviděla. Že jsem lhala tvému bratrovi a z tebe v té lži dělala komplice. Protože můj syn je jeho a já mu to vždy popřela. Ale tvůj syn bude mým synem. A budeme moci mít další děti, Margarito. Budeme mít krásnou rodinu. Nechceš pro Frijolita to nejlepší? Samozřejmě, že chci. Tak se za mě prosím provdej. Ne, Olgo, na toho chlapa musíš prostě zapomenout. Je to mačo, Olgo. A není nic horšího, než chlap raněný ve své píše. Třeba dokážeme, že to pochopí. Ne, ten nikdy nepochopí nic, co mu budeš vysvětlovat. A mě už vůbec nepochopí. Olgo,
Je to mačo, co zneužívá ženy. Měl by se hlavně léčit. Ne, ale to udání. Udání je nejlepší způsob, jak tě chránit. Ale já teď přece nevím. Ale já tě chápu. Nebude to snadné. Nakonec byl to muž, kterého ses vybrala.